Jo, skurvený léto. Skurvený léto v téhle hře fakt jako nebude, no. Čekání a chlás, to je naše heslo. Tady to bude horší. Ty vole, nemám nabitý ovladač. Už prší. Slyším tu vodu, ty kapky deště. Tatoot boy, díky za 5 díky, Lando, děkuju ti. Jamesy, díky za 34, Stranleku, Starkillere. Tak, kde jsme to včera přestali, když to přerušil déšť. Zaplavené město. Yeah, that fits. Možná ze včerejška kolujou nějaký klipy, jak jsem odpálil psa výbušným šípem. Ty klipy jsou fake. A i kdyby se to stalo, tak bych to udělal jedině. Jedině. Pro nějaký tučný dono, když už jsem si vykraftil něco takovýhleho, jo. Prostě mám pevný zásady. Ale to loadování mohli jako upgradenout na tu PS5, nebudu lhát, jo. Víš co, jako já jsem z generace Z, já když vidím, že ty vole mám PS5 s SSDčkem a loaduje se to dílek 5 sekund, tak jsem už ztratil pozornost. Oj. Tak, projeli jsme naskrz, tam jsem to polutoval, včetně trezoru. Měl by už pomalu v poslední části tady s lodičkou. Chci podívat ještě do karty hotelu. Tady by něco ještě mohlo být. No jistě. Čím delší loading, tím míň hry, za mě dobrý. Prosím tě, Chunkers. Chunkers, ty vole, když už jsi takhle starý, už ty vole, nevím, jako, můžeš se tady furt snažit o tohle z toho edgy. Jestli tohle čte kdokoliv z vlků, varujte Isaaca i ostatní. Všechny ty drby jsou pravda. Existuje nový druh nakažených. Vypadá to napůl jako bloater, co ale pokračoval jinou vývojovou větví. Je to fakt odporná zrůda. Že by tu mutaci způsobili všechny ty místní deště? Kdo ví. Byl dost pomalej, takže jsem ho snadno sejmul, ale když jsem ho šel omrknout, všechny ty vřídky, co měl na sobě, vybuchly. Mám popálenou celou půlku těla. Bylo to jako kyselina. Když uvidíte, jak se vám jedna tady z těch zrůd blíží, běžte pryč. Utíkejte! Tohle je manuál všech holek. Na vás, chat. Vy jste jaký blouteři. Spousta vřídků a měli by se od vás držet dál. Jedeme, baby. Čeká mě prohlídka akvária. Já totiž miluju podmořský život. A další aktivity, které tam jdou dělat. A další zvířata, které můžu potkat. O, kurva, tam jezdí další. Ty pičo. Tu jak mě odhalili takhle rychle. Momentíček, oni fajtí mezi sebou. Pohodička. Klíječek. To je socha Lenina, jak v metru. Celkem dobrou atmosféru má ta hra a i fajně vypadá. Tak jako, ty vole, o tom žádná, no. Ty píčo! Tak jako, na to, jaký to je konzoli, ta hra vypadala super už na PS4. Pustá atmosféra některých levelů je skvělá, hlavně tadyhle z toho třeba právě depresa. Ty kundo jedna. Co jako chceš? Ty pískající svině. Tak, kdo zbývá? Ještě tady jsou tři. Připravuješ si pušku, synu. BOOM! Přímo do hlavy. Tady rozjebu brokou. Jakmile přijdou na blízko, dostanou brokou. To by mělo urvat hlavu, když se trefím. Kuku! Kurva. Kuku! Hoho! Ho, to byla ruka. Auč. Ta ani nestihnula zařvat. Sej mi čokla výbušným šípem, že já nebudu nic takovýho dě. To je idiot! Vyloženě free ušetření nábojů, tak jo, proč ne? O, molotov.
Jako otočila, se otočila normálně, jsem kdyby byl na grilu. Poslal jsem ti ten donáte do točky přes Streamlabs. Pro jistotu i pak po druhé. Že bříčku se tam ukazuje, tak snad ti to na PayPal prošlo. Jo, to určitě po prošlo. Po třetí už ho posílat nechci, Neposílej, v pohodě. Náboje, nová mačeta, která je ještě k tomu absolutně fresh. Je to super a podle mě podhodnocená hra, ale zase to nemá lepší příběh než Shakes and Fidget. Ty vole, čo je dneska jako kurva, jako tady sázím je docela založený. Julesy, doufám, že mi dokážeš odpustit. Když jsme dorazili k jejich táboru, byli jsme promočení na kost, zmrzlí a hladoví. Ujala se nás jedna serafitka, dala nám jídlo, deky a vyzařovala z ní láska. Chovala se ke mně jako k vlastnímu, jmenovala se Karen. My name is Karen! May I speak to the manager, please? Ráno jsme se plánovali nalodit na její loď a vyrazit do útočiště. Jenže pak se ozvala střelba. Karenina hlava se rozprskla na všechny strany. Její krev se měl všude. Rozprchli jsme se. Zekery to koupil, byli to naši lidi a vlci. Prošli přímo kolem mě. Mysleli si, že jsem jejich zajatec. A pak ve mně něco rupnulo. Vytáhl jsem pistoli a oba střelil ze zadu do hlavy. Zekery je kus chlapa, vydrží to. Karen jsme pohřbili a pomodlili se za ní. Zekery mi dal nový jméno, Emmet. Prý to znamená pravda. Oholil jsem si hlavu a rozřízl obličej. Julesy, nevím, jestli bys mě ještě vůbec poznal. Ever, tento dopis. Chlapci, jo, jako u Last of Us rozumím, že ta hra není úplně jako veselá záležitost. Ale psát Ever, stejně jako dva dny zpátky, na každou píčovinu, co se v té hře objeví, dokáže být po chvíli lehce otravné. Ale upgradenu si tady mačetu. Ať dává super bomby. Tak, další šípy. Kudyma tady můžu jít dál se svou lodičkou. Co to bylo? To byly asi prášky, že? Kolik jich má teďko? 56 prášků, let's go! Pohyb při plazení je rychlejší. Vylepšení tlumiče, rychlejší tichá zabití. Okay. Co tady máme u šípu? Zadržený dech, zadržíte dech a můžete lépe mířit. Výroba rýmovnic, to taky nepotřebuju. Jako můžu si dát si zadržený dech, ale nemyslím si, že mi to bude to, nemyslím si, že mi to jako pomůže. Podle mě zapomenu na to, že to, že vůbec mám. To jsou blesky. Třesky, plesky. Kudy se jde do hajzlu dál, i ono to jde projet. Jak dlouho vydržíš nedejchat? Asi 25 sekund. V tom vlaku je ještě loot? V jakým vlaku? Tady je nějaký vlak? Tamhle je vlak. Počkej, tadyhle byli ty blbečci, co stříleli po nich. Nemí tady ještě z nich něco? Když jsou mrtví. Ne, oni prostě pochcípali a nic mi nenechali. Jaj, greedy, kokoci. A do vlaku se můžu podívat, proč ne? Mě nenapadlo ani. Hail to the king, baby. Tak, kde jsem to byl? Hail to the king, baby. Tam strašně rudý pravý oko. Včera po streamu, myslím. Nebo předevčírem, jsem měl úplně rudý pravý oko a říkám si, ty vole, já jsem musel dát day off, ne? Ale jako pak hnedka ráno, já jsem si to nakapal a hnedka ráno to bylo v pohodě. Ale asi se mi to vrací. Kde je ten loot? Co je to ten ever, jakože uvědomělý? Přesně, tady jsme všichni uvědomělí. My tady jedeme high effort. Only, co to je?
Tady je takhle lano, ha? Co je to tam? Ty vole, tam jsou goodies. Já to prolezu. Hail to the king, baby. Tak pojď. Tak, jsme v klidu, stačí neslítnout dolů. A polútit si. To je dobrá gameska, zahraju si to, až to vyjde 2030 na PC. 2030. On si myslí, že se dožije 2030. Ha, ha. To je hluboký, to můžu pojumpit. Tak. Zpátky na loďku, extra pilule. Jedničky se snad dožiju na PC, tak ten remake jako na něm makaj na PC, akorát nevyjde toho 2. září, no. Zcela jistě na něm makají tvrdě a dojde, vyjde velice brzo po té PlayStation verzi. IHSD, děkuji ti za 27, Radku, dík za 3. Je to sem, kurva. Teď jsem to lootil? Ještě další srandy. Tady jasně něco bude, vidím to až odsud. Ho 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 ho, hi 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 hi. Ha? Hmm? Jo, tady už to bylo, tady co to bude. Tamhle nic. Uvědomělý smích. Tak, pozor. Clearance 12 do parku. Musím být skoro u toho akvária. To je kurva nízký strop, co když se jí spadne. What? What? Co jsme skončili? Nalevo budeš mít pong? Nespoileruj, ale jo. Nebo tě sejmu. Infinity, díky za 2 roky. Isaacu, děkuju ti. Pivule, nice. Teď se kuchyně, ne pong. Jsi mě zatáhnul do gastropekla. Ne k ponku. Já mám úplně maximum surovin. Jsem totálně nafíděnej. Ale on bude určitě nahoře. Já tam musím vylíst. To je to není ta sběratelská kartička. Fright Night! Výroční akce, noční děsi. Každý v kostýmu dostane 100 lístků zdarma. Speciální odměny během Halloweenské noci. Jedlé hrůzy, soutěž o nejstrašidelnější kostým a velkolepě děsivé ceny. 20. září až 31. října ve 20.00 až půlnoc. Jsi tu mají kurevsky dlouhou Halloweenskou akci. To mají fakt dlouhou Halloweenskou akci, že je od září až... Jaj. Jak tu sračku dostaneme z řetězů, pojďme nahoru, skočíme na to a servem to celý. Já už si zahrál. Tady je prašť krysů, čum. Moje oblíbená minihra. A čím jmenu Remčen? V terénu. To jsem celou dobu. Sakra fix. Sakra fix prostě. Tady ještě 17 součástek, paráda. Náboje do revolveru, jedna mačeta. Tak to je, jak kdyby tady měla být nějaká potička. Oni mají 8-bitový a i ten pong, to je pěkně cool. 63, tak co potřebujeme?
Můžeme vylepšit kapacitu pistole, stabilitu luku nepotřebuju, asi dám kapacitu broky. Ještě je poškození u pušky, což pak mohlo jako zabíjet lidi na jednu ránu do těla, jenže to chce 100 jako součástek. Pěkně, no, to je prostě moc. Dám si kapacitu, ať nemusím furt přebíjet tu broku. Určitě budu moc potom držet i víc max munice. Bing, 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 tadyhle slakle, tady, boom. Trošku to poválečkuješ, zasuneš to tam, tadá, další dva broky se vyjdou dopředu, easy. Tak, now this is a weapon. Ty pičo, to je. Jdeme semhle. Nebo taky ne? Haló? Tak, výborně, ukradnu sušenku. S tím můžem šoupnout. Ať si tady někde udělám místo. Ty vole, pan Kukuřice! Sleduj, Kukuřice, co má oči. Nejvtipnější věc, jakou jsem viděl. Dotáhnou to až tamhle? Sakra. To je Fortnite. O, kurva! Jsem příliš obézní. To jsme už viděli ve... To jsme už viděli ve flashbacku. Action is coming! Nikdo mi neřeš, že tyhle zrůdy budou i v Seattlu? Jo, napadnou. Ty pičo, jakou mi poslal! On to umí prostě smashnout. Mám ho? Ty, ale vyjebal jsem si všechny náboje do brokovnice. Kurva, takhle se to hraje. Easy, absolutně, baby. Zatracenýmu ruskýmu kouzlu. Jsem mohl mlátit mačetou, to by bylo víc alfa. A jeden náboj do broky, jasný, tak to mě instantně vrátí zpátky, ty vole, do hry. Doslova na ně stačí jeden molotov. Co? Co děláš, prdel, ne? No tak to je teda ale pěkná píčovina. Vyjej, jsou ještě nějaký, jo? Proč tady tohle? Tady je furt ta ikonka, že můžu hejbat s tím vozíkem, i když se rozsekal po tom, co jsem s ním propadl dolů. Tak jo, já příště na něj zkusím molotov. Jestli to je teda dobrá strategie, tak vám budu věřit, chat. Let's go! Tady je aj žirafa plišová, jakožto odměna. Sběratelská Marvelino karta. Kazak Bright. Moment, je tady sušenka? Mňami. Vyléčení zadarmíko. +21 Aha, tady je si alkoholový bar, se můžete jenom, když jste plnoletí. V USA. To protože barman tady má alkohol a revolverový náboje. Ty jestli hře je molotov, trošku mi to připomíná CSGO. Neil Druckmann v rozhovoru říkal, že CSGO byla jedna z hlavních inspirací pro tuto studu. Počkej, kudy jsem kurva přišel? Bych chtěl polutit všechno. Jsem přišel odsud? Ne, tady je herna. Ty vole, já jsem našel skill zone. Arénu během ty vole roku 2020 po oznámení vládních opatření.
Tak. Tady je to zaseklá píčovina. S tím si prohrajem. Tady s tím si pohrajem a můžem jít. Lahoda. To je nějak moc vody, kurva, to mají vypustím a spláchne mě to. Zatracený záplavy. Kde je moje loďka? Ale ne. Mroži, dík za 34, Lokosi, dík za 17, Johnny Lobotome, dík za půl roku, díky přátelé. To vaše Saberina, Risaberina, Dunerina a Podporerina. Nezapomeňte objednat na Madmong nebo Championa na madmong.gg/agrelus. A to je všechno. Nemám nic dalšího, co bych vám teď prodal. Tenhle tvůj lodní šroub vydrží všechno. Jo, to vydrží. Jak si myslíš, že by si zvedl reálně, kdyby taková apokalypsa nastala? Zabil bych se první den. Ho, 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 ho! Už jsem tu. Do prdele, to jsou vlny, jak když Tom Hanks chce opustit ostrov s míčudou. Teď ta svině chcípne. Potom všem, co zvládnula. Kurva. Teďka je najednou tma a déšť, protože se něco blíží, něco zlého. Musím si trošku stlumit světla, ať mám větší atmosféru. Čau, mám tady náboje do brokovnice, ne? Ty vole, tohle to není ta loď, že ne? Oh my god, tady je aj pan Šnek, kluzavka. Vyjedeš mu pusou, let's go! Baby, where are you? Tak, teď jsem správně. Asi nemá smysl lootovat, podle mě. Infiltroval jsem tuto základu. Vstupem u žraloka. Tak kde pak vás mám, vy zašitý krysy? Hail to the king, baby. What is all this stuff? Děkuju ti, Lukáši, za 17, poníku dík za 16 měsíců, čau vec. To je ale velký akvárko. Můžu tudy má?
Ne, nemyslím si. Ještě jedny rychlý pilule. Hail to the king, baby. Animal care quarantine. Ty vole, ty zvířata jsou tady v karanténě a tadyhle ta hra vyšla v červnu 2020. Ha, ha, ha. No tak to ne. To si lidi, co to hráli, museli říkat, na který straně sklájá vlastně jsem v té zoologické zahradě. Shit. Jak jako zamčeno do píči. Kde to mám jako, kde mám to mám oblíst? Janíkové, dík za 30, Dostíku, dík za 3, Segway, dík za půl roku, děkuju chat, že jste dorazili na stream už. Děkuju za vaše subs, resubs, donondo. Jako Last of Us 2 si užívám teďko po těch dvou letech mnohem víc, než když vyšla. Což je způsobený mnoha faktorama. Ale reálně mě to teďko opravdu baví. O kurva, už mě to nebaví, už mě to nebaví! To je v pohodě, čet, tenhle pes určitě neměl žádný jméno a backstory. Určitě to byl jenom blbý NPC pes, to je v pohodě. Hail to the king, baby. God. Fuck happened here. Tady ti operovali, tohle jsou rukavice toho mrtvýho doktora. Že to ale nikdo neslyšel, ty, že tady pobudáš psa. Spacáky, no jistě. Kde jsou spacáky, tam jsou oni. Owen. Kde je Owen? Ty vole, vyvážená strava, koukám. Mrkev tady a všechno. Mají to tu dobře na hordě, ne? Čas jim to sežrát. Federal minimum wage, $7 za hodinu. Ty vole, to je v Americe minimum wage asi tak posledních 20 let, ne? V Austrálii to teďko zdvihnuli snad na 20 nebo na kolik. Her life for you. She chose this. I'm not fucking going there. Then don't. Go back. Yeah, Tony Salieri, vítám vás. Hands up. Hail to the king, baby. Where's Abby? You're that girl from Jackson. Tell me where she went. How do we know you won't kill us? You give her what she wants and we're dead. You guys can survive this. I just need her. Bullshit. You. Come here. Jde dělat metodu Joelovu. Dvou ukazatelů informací. Point to where she is on this map. And then you. It better fucking match up. What are you doing? She's probably dead anyway. Hail to the king. Stop. We can talk about it. Back the fuck up! Point to where she is. Fucking point! Owen! No!
Double kill. Tell me where Abby is. She. Where the fuck is she? Zabil si překvapený je Skinder vajíčka kapa. Neplánuje se k téhle hře udělat CZ dubbing? Možná fanouškovský, ale od Fénixe a doufám, že Joela bude dubovat otravnej pomeranč. Boj, oh boj, moji chlapci. Je čas na čtvrtý den v Seattlu. Abych se mohl vypořádat s následky svých činů. To já nikdy ne... Kde ona to spí? Protože mi přijde, že vždycky je jinde. Aha. Uměte, chlapci, já potřebuji trénovat na kytaru. Vždycky, když tu jsem, tak to dělám. To je moje daily routine, takzvaně. Where are you going? Needed some air. What are you guys doing up? Couldn't sleep. Come take a look at this. Thought is to head home via Ellensburg. If we're in Falls City by tomorrow, we're doing good. Hey. They got what they deserved. But she gets to live. Yeah. Is that okay? It has to be. Mm. Co? To bylo za překlad teď. What you should be worried about is what Maria is going to do to you when we get home. We've been through worse. However, as I was passing through some ritzy section of town, I come across this necklace. It sparkles a lot. I think it's real gold. You think it's real gold? It's real gold. Let's see it. I know what gold looks like. If it's legit, can we say it's from all of us? Ha! You find your own damn bribes. How you doing? Fine. Ellie? Fine. Thanks for coming back for me. Friends' problems are my problems.
Chtěl bych jenom říct, že Ellie se dopustila několika trestných činů vis. Loupání se na cizí pozemek, akvárium, vražda, pes, těhotná žena a jeden muž, neboli odnětí svobody na minimálně na dost dlouho a explén. Shit. Jesse, stand up. Hands in the air, I shoot this one too. Don't you do it, Ellie. Get out of here. Stand up, now. Don't you fucking dare. Shut the fuck up. Fuck. All right, stop, stop. Toss your weapon. Toss your weapon! Fuck! No, no. I know why you killed Joel. He did what he did to save me. There is no cure because of me. I am the one that you want. Just let him go. You killed my friends. We let you both live. And you wasted it. Teďko si zahraju za tu postavu, která má otcovskou figuru, teda respektive má pravýho otce. Kde je otec? Chirurg, milovník zvířat, filantrop. A nejhodnější člověk celkově. Kde je můj táta? Where is papa? Dr. House byl její otec? No, proto taky umřel, protože prostě když kulhal během apokalypsy, tak už nemohl. Dad! Ty vole, co kdyby tady byli zombíci, otec prostě zdrhne. Oj, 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 počkej, moment. Teď se někde zase přelejzá. Tohle je flashback za druhou postavu ve flashbacku. Tu, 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 tu. Zoo festival. Festival světla v zoo. Zářivá světla vás zvou k nádherné noční vycházce osvětleným lesem, hvězdným tunelem a tucty strhujících světelných dekorací, které vás během následujících svátků provedou světem našich zvířecích přátel. A ano, soby jsou zpět. Rezervujte si stupenky ještě dnes. Soby? OMG. Myslím, že Terry Blitzen má již rezervované stupenky. Není to tady ten kontejner? Ne, počkej, jestli to někdo bude. Wow. Wow. Jak nám tady spadl koš? Na epický zombie houba virus by nasadil kortikosteroidy, House by to vyřešil. Well, hello there. To už je druhá půlka. Myslím, že to je za půlkou. Ta jebej půlka není tak dlouhá, si myslím. Přesně, vylez na tu, na střechu, tohle se tady jenom musím odtáhnout. Juuu! Našel jsem Niklák. Virginie. West Virginia. Ale stará DLC? Ne. Pak ještě dalších pár hodin za Ellie. Ty vole, pak ještě ten epilog, kurva, ale ten je jako, ten je dost natáhlej, no. Na druhou stranu, v tom epilogu je nejlepší postava z celý Last of Us dvojky, tlustej Geralt. Takže... To zase jako nesmíš to... Do pič. To zase nesmíš opomenout, že tam bude tlustej Geralt. Oh.
Dostaneš se dneska ke scéně na lodi. Já si myslím, že až dál za tu Abby. Ale jako možný je všechno, že jo? You got a little mud on you there, sweetheart. Já moc mám rád. So do you. Where? Right there. You know, every time you run off like this, they give me shit about it. Come on. Believe it or not, they actually care about your safety. These woods are safe. Dad. Abs. She's been hanging out. Ty vole, říká ještě Abby, no, kámo, to je prostě, for fuck's sake, já už nechci. And then we'll head back. I promise. On jí říká Abs, prostě chápeš. Zdrobnělina, to jména v angličtině je Abs. Nejvíc nasvalený postavě. Postav posvětý říká Abs. Já to jebu. Ty scénáristi jsou geniové. Ty scénáristi úplně lmalo. Tak tohle z toho ty hráče úplně odpálí. Probably cut through the playground. Red Dead Redemption 2 nebudu hrát znova. To je moc dlouhý. Hey, look what I found. Oh, wow. 1978. Don't have that one in my collection. You can keep it. If you promise not to pull anything like this again. You got yourself a deal. Why don't I believe you? No reason I could think of. Come on. Let's keep looking. Jerry. Dad. Relax. Ty vole, Chad, dalo by se říci, že jestli tady je stejný otec. Když se jmenuje Jerry, tak to vlastně jakoby z Joela tak trošku dělá Toma, ne? Moje matka tě má radši než svého vlastního syna. Tak já jí děkuju za to kilo. Jako sorry, ale Tom a Jerry na sebe furt dělali takovýhle pranky, který prakticky jako neměli přežít a byl to to. This is just your sneaky way of giving me a tracking lesson, isn't it? I would never. Is it working? Well, I mean, I found you. Yeah, but you cheated. Jak jsem jako podváděl. You do what you need to do to get it done. Wow. You actually listen. You have your moments of wisdom. Co to je tady za masíčko? Frank, what is this? Dad, I found something. Pane bože, to je orphan, of course. She already gave birth. Ew. And look, two sets of tracks. Dad? It's her. Let's go. That doesn't sound good. Jak vytáhnuli tu bouchačku prostě. Oh-oh. Zdá se, že je tu nějaký mládě, který musíme zabít, abych skonzumoval proteiny. Come on. Dad, wait. What if they're infected around? Cero, popadni pušku. Zdá se, že se ta matka bude řítit na nás. God damn. Myslím si, že je před námi nějaký tučný game. Apps. Prosím, neříkej apps. Ještě jednou slyším apps přeloženo a ještě k tomu jako abino, což nevím, co je horší. Tak to ztratím. We've gotta cut her loose. It's okay, calm down. Don't worry. Takový kůň normálně není na území Ameriky. It's okay. Damn it. It's really in there. Apps, come here. I'm gonna hold her. Okay. Calm down. Hail to the king. Doc, are you around here? Over here, Owen. What? Hey, get over here and help me hold her. We need you back up. Owen! Hold her. Come on. All right. You got her tight? Yeah. All right. Get in there, Abs. Steady. Okay. Holy fuck.
Everybody's looking for you. We got it. Podle mě tu zebru zraněnou, pak dohnal soused z pekla a prostě si ji dal jí jako trofej do obýváku. We did good back there. Doc, that girl showed up. What girl? The one Marlene keeps talking about. They found her in the tunnels. She has an old bite mark on her arm. No signs of infection. That can't be. They're already running tests on her, but you gotta get down there. Dad. Come on. It's intertwined with the brain. There's no other option. There has to be some other way. There's no way to remove the specimen without destroying the host. The host? She's a child, not some petri dish. You think I don't... I'm aware of the situation. And you're okay with killing her? No, I'm okay with developing a vaccine that'll help save millions of lives. How many fireflies have died for less? That was their choice. Are you asking me? Or are you telling me this is how it's gonna be? I am begging you to buy in. And what if this was Abby? Look, everything that we've been fighting for, all the sacrifices, all of the horrific, all of that is justified with this one act. If this was your daughter, what would you do? Abby. I'll buy you some dinner. Thank you, sweetheart. Look, Marlene. Do it. Thank you. I'm gonna go tell Joel. Why? He traveled across the country with her. He has a right to know. Good luck with your surgery. You're doing the right thing. If it was me, I'd want you to do the surgery. Ty vole, tohle si pamatuju, to jsem probíhal na Grounded obtížnost. Tati! Papa! Jak se podařila ta operace? Kde je ta holka a kde je vakcína? Můžeme založit nový svět, let's go! Is he still in the fucking building? Abby. No! Abby, don't look. Dad! Dad! No! No! Ale říkejte si, co chcete. Ale prostě tahle hra je odrazem amerického zdravotnictví. To je celý. Joel, fucking get up! Please stop! Please don't shoot! Joel, please get up! No! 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 No!
burning hell, pendejo. Let's fucking kill him. Whoa, whoa, what are you doing? Manny. Cleaning up. No, no, no. We're here for him. That's it. It's too risky to leave them alive. Too fucking bad. He's right. We can't have loose ends. We killed them. We're no better than he was. They didn't do anything wrong. Yeah, look at my face. Fuck your face. You should have been guarding the upstairs like I told you to. Move! Back up. Calm down. Or what? Back the fuck up! Calm down! Darden! You shoot me? Stop! We're done. Oh. Easy. You okay, Apps? Ty píčo! To je gorilý pracka, more, čum na to! What's up? Been searching everywhere for you. We've been called up. Isaac wants us at the front. What? Are you serious? I'm afraid so. We should hustle. We're leaving now? Yes. Vámonos. Okay. Doslova, kámo, podle mě je jedinej CZSK streamer, který se necítil ohrožený tadyhle s tou postavou. A to je možná tak Maťo, protože ten má bicák asi jako já stehnu. Všichni ostatní si museli říkat, do píči. Ta má bicáky jak já stehna. She's a little too excited about her job. Talked my ear off about some storm and I don't know. Worth it though? Oh, absolutely. I can die happy now. No jistě. I do better than her. Tohle je jako postapo? Same thing. Dobré, no. To je v pohodě, ty vole. Mají to tady zařízený, baby. Mně se líbí, jak spí asi 20 metrů od posilovny. To je jako ty vole, to je Tylerův sen. Paparapa. Okay. Máme tady aj školku. Taková roztomilá komunita, ha? Jsou to tricáky, ne bicáky. Tricáky tvoří největší objem. Tvoje máma tvoří největší objem. I gotta talk to my dad for a second. Grab us some food? Yeah, on it. Get me something con picante. You get what you co je con picante? Mluv na mě anglicky, ty jeden zmrde. Já mám vědět, co chceš. Řekni cheeseburger nebo něco, ne? Jen mi neskoušej tyhle tvoje taco burrito. Je vidět, že tadyhle ten tým poslouchal rady Dana Vávry na... Kámo, vyloženě prostě Ellie, furt živoří. Za to tadyhle ta základná, ty prostě četli, co psal o apokalypse Dan Vávra. Oh, shit, Jordan. A jako ten rozdíl je propastný, jak je vidět. Manny and I just got called up to the FOB. What are you doing at the Saravina? Hotel and the school are getting evacuated. We're grabbing supplies and bringing everyone back to the base. Seriously? Can you fucking believe after everything? Hraje on. Nehraje Hotline Miami. At least Leah might be home from the TV station sooner. Well, there's that, yeah. Lia se vrátí dřív z TV station, jo jo. And may your death be swift. Zajímavý názor, příteli. Seru na konverzace, jak už si někoho zabít těma lepráckama. Moment, neměl jsem mu vyzvednout šlichtu? Kde tady můžu dostat jídlo? What are they serving today? Burritos. Again. Okay. No. Javi, what are you doing? Hey, tenemos prisa, dame tres burritos. Hey man, there's a line. Kenny, what the fuck? Excuse me. Wait your turn like the rest Sorry. Of us. We're going to the front. Come on. So embarrassing. Proč ty vole cápek, který v té hře vypadá jako Neil Druckmann, se chová jako největší píčus, a.k.a. skipuje frontu, ty vole, plive na mrtvoli. Why do you have three? Go on back. Krade burita. Don't freak out.
Mel's coming with us. Manny? To je nejzajímavější self-insert do svého díla, jaký jsem kdy viděl. Because I care about both of you. And I'm tired of all the bullshit. Does she know I'm on this drive? She does. And she's cool with it? Yeah. Why does your yeah sound like a no? It's my accent. Come on, stop being paranoid. Prý to dělali podle toho, jak se Neil choval v kanclu během vývoje. Jdu po schodech, ty vole, to je jasný, ne? Mám ranní workout rovnou. To je ta část hry, kdy hrají za Olgu ze Souseda z pekla. Kde je moje burrito? Vy si objednejte svoje chat. Lůzeři, myslíte si, že tady to mají taky zadarmo? We are grunts. She's a medic. Come on, Abby. She's family. Do it for me. Okay? I'll try. That's all I'm asking for. To jak rychle si žrala to burrito, co ti jebe, to by zmizelo prostě. Pouhá svačinka kalorická pro mne. I'm gonna grab Mel. Yeah. Ona si žrala celý kebab, než vyběhla schody, co ti jebe. Pouze malý snack. Wow, tady se můžeš dropovat ve Warzone. Scientist, eh? Jsem znechucená heterosexem. Nikdo nebude mít sex v této základně do té doby, dokud já nebudu mít svou pomstu. Konečně kurva. Pak to udělám, přesně, nádobí, jdi do prdele. S nádobím, na to nemám čas, lidi umírají, vole. Čas snad na dokudy zasraný. Nebudu to prostě dělat, to je moje pointa. Můj fancy bagel. Skovi, díky za 2 killchart. Tohle je Abby. Nori, díky za gifty caba, inkognito, díky za 50. Tohle je Abby. Ok. This is Bubba. Ty jsi špíčus. Doc sní burrito za 1 sekundu, 2008 upload. This is Bubba. And this is a bean burrito from Taco Bell. Let's see if Bubba wants a bean burrito. Gonna get it? Gone. Good boy, Bubba. Bubba a Abby, hele, jako ty vole, víš co, obojí dvoje má výrazný B. Hi. Hey. I actually cleared you for active duty. Do prdele, proč tyhle z té hře, kurva, musí obě dvě strany tahat těhotný ženský na mise. I'd rather not sit around if I don't have to. No one's okay with this? Why would it be up to Owen? We need to grab Alice on our way. Hey. Do better. Protože tady se těhotný ženský neflajka jako u nás. Ty vole, ne, asi ne, kámo. Matky samoživitelky, vole, Fialo, co to na mě zkoušíš, vole? Já poctivě makám, ne? To mi jako chceš říct, že příspěvek dostane někdo, kdo se akorát dokáže, ty vole, kdo se akorát umí nechat napustit. Co zbláznil, ne? To víš, že jo? He can barely hold his spoon. Maybe we can get him some more painkillers. Heard they moved you and Owen to Section 96. Yeah, it's nice. It's lots of young families. Getting you guys excited. Cože je bete, je si zdravější kuchyně než moje. Yeah, I'm getting ready. All those crying babies. Let's drive Owen crazy. He hasn't even seen it yet. He's out on rotation with Danny. Oh my god, oni mají krávy a ovce. Yeah. Paráda. Ha. No, no, někdo musí dělat prádlo. Ale jako udělat si zákon na stadionu je docela dope. Je to můj nejlepší pes? Ne, počkej, tady není. Můj pes má svůj vlastní. Kde je Alice? Kde je moje good girl?
Tady je. Crazy dog. There's my favorite girl. The only one that'll put up with your shit. Don't be jealous. Hey, Al. You want to go to the trucks? Let's go to the trucks. Klasicky v téhle z té půlce. Hey, vampire. OMG, další pes. So nice. A ještě chce podrbat. Who's the best boy? Yeah. Jo, chceš hodit? Tak jo. A přines odrazem. Se nějak ztratil. Oh my god, on je tak hodný, že ho aj přinesl zpátky. Tady. Tak, ty psi mají větší pozemek než já. Go get it. Bych měl přespol, čedy by vám. Vždycky vymýšlíte tu největší píčovinu. Dones. Tak mi budeš nosit burita, rozumíš, pejsku? Já chci svoje proteiny. A teď sleduj. Sorry, buddy. My bad. Sorry. To jsou ty obří bicáky, nedá se nic dělat. Člověk si sedne a prostě čeká, až ten míček vrátí. No mám, podívej se. Co za to můžete vyčet, jo? Co jste udělali vy, BTV? I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain. Co to můžete vyčet? Drakotrak, on je jak já, který čeká každý den u okna a doufá, že se mu vrátí přítelkyně. Kolik za zabití dalšího psa s jménem? Ty idioty, ale za čas Abby nemůžeš zabíjet psy, tam doslova žádný nejsou. Ty zabíjíš jenom za Ellie, chápeš? Ty nerozumíš, ty vole, tomu scénaristickému majstrštiku, kde oni dají nejlepší zbraně, psy a všechno tohle z toho, Abby, ušetření životů a tohle. A za Ellie hraješ za cholerickou, prostě za cholerickou, nestabilní svini. To je tudíž subvert expectation, víš? Musíš prostě, hele, jako... Nemůžeš dělat takový pokračování, že to bude akorát, že všichni zase budou... Ty, kteří byli dobrý, budou dobrý, chápeš? Go woke, go broke. To jako bych úplně nepsal u hry, co prodala 10 milionů kopií, z čehož 4 miliony byly za první týden za plnou cenu, ale... Take S24. I'm driving. Sign us out. Ty vole, jako na druhou stranu jsem docela rád. Thanks. May your survival be long. Jenom, to je včera víc obyvatel LMAO, ty pičo. Klasický, ty vole, Last of Us developeri epicky vyprankování. I could use a warm up. Ty vole, to je náboj, baby. Oh, tak s touhle jdeme na střelnici, proč ne? Time for some friendly competition. The loser cleans the apartment. Kdo prohraje, uklidí byt, jdu na to. Sledujte, jak vyhraju na tímhle blbečkem. You're on, cabron. Nejlepší skore na plný zásobník? No počkej, ale z čeho? Z pistole nebo z... Co má víc nábojů? Aha, on ti to automaticky dá. Easy, 10 bodů. Jenom 8. Fucking pussy. Takže má 50. Počkej, co má střílet. Dělej, střílej. Mám tě, ty sračko. I'm requesting that gun next time. Yeah, the gun's why I won. Ne, asi zbraně nezabíjej lidi. Abby zabíjí lidi. To je pravda, to tam nechala. Noha, do píči, tak jako tohle by měla spíš říkat Owenovi, no, ale
tomu se ještě dostaneme, že? Let's get to the base. Pane man, díky za 33, ale ne, díky za 40, děkuju ti. Who's a good girl? Jdeme. Alice, get shot done. Mel's pregnant. She could use a fresh air. Give you two a chance to talk. Mel Sullivan. Já jsem si nenabral munici, potom jsem střílal na té střelnici a teď doplní cutscéna, ne, chat? Gracias. Chat, to mám doplní cutscéna, ne? Have you been sleeping these days? Not great. Měl bys mě úplně v klídečku, není třeba se bát. Can I get you something from the pharmacy? Nah, I'm good. It's not a big deal. No, it's fine. I'm just gonna wear myself out. I've been picking up a few extra assignments. You and Owen. What do you mean? Nothing. Co tím chceš říct, Mel? No, já s ním byl jenom zvyklý na asistentky. Já ženu nemám. Truck S-24 headed to 2. May your survival be long. May your dead be swift. Stačí molotov, to si psal ještě u toho velkého tlustého zomba. Any plan on getting it back? No, Isaac says it's low priority. We're fishing up wild salmon right now. What did you mean about me and Owen? I haven't seen him in like 2 weeks. Ellie je mi na 100% sympatičtější, i když zabíjí psy, aspoň to není jako jít na rande se Menjalovou Lulu. No, we're still not. Já nevím, kdo to je, takže nedocením ten vtip, sorry. You walk around each other. Jackson Shook. Zítra musím jít do posilky, když vidím ty pracky. Ty vole, Red Dead Redemption ambush. Takhle těhotná už skapala, Eta Grelus. Veď ta těhotná už skapala, tenhle je nejvíc pozorný slovenský divák. Přebíjej. Můžu střelit toho koně? Nemůžu, on ti to nedovolí. Indiáni si berou svůj zem. Tohle je Amerika. Na pojď ti, čubo. Takhle mi Lukáš popisoval, že vždycky, když jede do práce na to Slovensko, zprovozňovat tam ty elektrárny jejich. Takhle to vypadá, když přijíždí přes ty cigánský osady na východním Slovensku. Teda na západě. Ale jako... To je prostě ty vole. Au! Tohle je předměstí Bratislavy. Do prdele, ty vole, to je intenzivní jízda proti hotnou. You okay? Yeah. Fucking scars. How far are we from the fob? It's a hike. We're too exposed. Let's get inside. Pejsku! Koukej, zavraždí ty bastardy. Já jsem si vyléčit do piče, já to nebudu mít teďko vyupgradený žádný ty zbraně. Let's make sure this place is secure. Jaj. Pomalé hýlovačky. No, no, bude to chtít hodně pilulek a dost upgradeů, bratře. Ty vole, jenom 6 nábojů. Ještě štěstí, že tady budu moc umlátit ty kretény. Další mince, super ty vole, hlavně, že tady jsou Kentucky Collectible. Našel jsem mince z Kentucky.
Co kdybych radši našel v Kentucky nějaký šťavnatý kuřátko, vole, ne? Protože vypadá, že to tady jde prolíst, ale ve skutečnosti tady nic není. Ta hra mě akorát bejtí. Tady jsou goodies. We got this shit. Trubková bomba, recept odemčený. Ty vole, to bude žrádlo. Okay. Po dopadu se odrazí, s krátkým zpožděním exploduje. Vyrobit lze dvě bomby. Jo, to vyrábí dvě na nás. Ohoho. No tak to je ovšem paráda, baby. Z halloweenská část této videohry. Jednu lahev, to je furt nejlepší zbraň, cihla nebo lahev na odvedení pozornosti v omráčení. Následný střískání blbečka do krve. Vím, co dělám. Ajeje. Tam dostala bídu, ale... Nebo takhle kvičí akorát ty infikovaný. V pohodě, není potřeba vůbec střílet. Ne, když mám tadyhle z ty ruce. Hezky v klidu. Pojď ne, sračko. Ani není potřeba nůž. Vidíš? Ellie musí používat kudlu. Já místo toho. Co je ty píčo? Ochutnej tyto zbraně. To znova jedna pracka jeby, mají smás tisk v řádu kilotun. Ona jim dělá zezadu ohýnek. Takhle se ke mně vždycky přiblížili kluci z druháku během přestávky na chodbě. Tak co, potřebujeme odsud vypadnout, kde je kurva ta cesta? Zaostřený pohled. To jdi do prdele, ty vole. Sekírka místo trubky, to je dost lepší. Too close to home, ale ne, už zase. A pak mi ty kluci narvali do prdele. Jo, what the fuck, chat? Moment, to už jsou trošku vaše zkušenosti, jo? To mám jako přeskočit? To nikdy nedoskočím. To bych musel být opravdu mistr. Tak. Zvýšený zdraví. Ty kuchu, ty můžeš instantně mít navýšený zdraví. Založeno. A jdem. Kawabanga! Ty vole, snad se mi nejde klik. A. Dobře, pes! Ty kokot, Alice je normálně nejsilnější tady, homie. Čas chcípnout. Vezmu všechny na blízko. Já jedu jak skurvený viking. Tohle je jak ta opening scéna toho dobývání v Severanovi. Berserkři! Co je ty píčo? Ne. Ty vole, kdo tady ještě explodoval? No to snad ne. Dobrý, jsem v hajzlu. Klikera už zvládnou určitě, ne?
Jenom jeden trapný klikr. Shit. That it? Yeah. Can we say fuck this place? Yes. Fuck this place. Come on. Jako docela rychlá, ale mlátička hnedka na začátku tejhle z té části. Nejdřív tě přepadnou, pak po tobě jdou zombies. Tak se mi to líbí, kamaráde. Pořádný, vysokooktanový gameplay, rozumíš? Tak se vy cítíte každý den samozřejmě, když sledujete, jak, to já, jak já procházím videohry, ale teďko si to můžu zažít já, že jo? Pa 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 ra, pa pa. Tohle je IKEA? Kdyby ti u sexu dala facku, jak tě pošle do Insta do Valhaly. Hoň, hoň ty děvko! Říkal Cordus a přitom mu vlepil facku. Do prdele, tady nikdy nejsou žádný suroviny, ta hra mě prostě skemuje. Kde můžu polútit, já nic nemám. Třebu další matrona lékárnu, mám málo HP. Hail to the king, baby. To není vůbec sranda, kuci. To, že hraju zajebej, neznamená, že tady automaticky teďko nemusím dostat součástky. Jo, paráda, baby. Tu, nechceš tu rusky pnout, je nějaká nudná, Pulpo, ne. Já to udělám za tebe. Manny. You got it. Víš? To je jednoduchý. To šílený, jak se to dá vyřešit jednoduše. Víš, jakoby moderní společnost, hlavně západní, nás vychovala a vychovává tak, že když máš 5000 normálních lidí a jednoho kripla, tak těch 5000 lidí se musí omezit a skrouhnout všechno kvůli tomu, aby ten jeden mohl normálně fungovat. Já jsem zastánce trošku jednodušších řešení, a.k.a. Ty vole, podívej se, já jsem tě vyřešil za 3 sekundy a dalších x tisíc lidí může dál normálně tady být v pohodě. Ladies first. Another month and I wouldn't fit through here. Go ahead, Abs. He said ladies first. I like you, Abs. To ale krásný skleník, baby. OK. Ovladač GeForce Ready je dostupný. Abby, this might be your dad's Shouldn't. All these plants are alive. Good point. You know what? Neby vypadá drsně, ale přitom by v posteli byla určitě totální subinka. Dobré, četu. Nevím, no jako ty vole, mně se líbí, že jako prostě, když tady byla Ellie na obrazovce, tak regulérně byly ty vole možná tak 2 komentáře. Ale by je tady 5 minut. A regulérně už je nejvíc sexuální objekt celý tadyhle z té hry. Na to, jak ty vole si borci stěžujou, tak prostě je vidět, že jako už od toho vydání tahle postava prostě vzbuzuje neuvěřitelný ty vole, neuvěřitelný hormony a emoce u těch mužů. To je vončo, baby, to je vončo. Tak, musím to polutit, že... O, našel jsem další minci, ta bumí, a půjdem tý zbraně hnedka z fleku, baby. Massachusetts! Hey, I know a good drinking game, you can play with those. Znám dobrou pijáckou hru, nebudeme chlastat, kurva. Hlavně, protože i tady většina mužů bere jako konkurenci, vole, však tu bude mít šlahounek větší než 90% z nás. To je ne, spíš to je podle mě, že spousta, jako hromada lidí tady jako jasně vidí, že kdyby je by přišla do klubu a plesknula tvoji holku přes prdel, tak prostě jako jí akorát uhneš, ještě jí koupíš drink a budeš doufat, ty vole, že ti ji ještě vrátí potom.
Kdyby mám, což máme jít teďko pryč. Nevidím opět cestu. Řekl bych, že tě nevezmu z klubu domů. Ty vole, já nevím, kam mám jít. Pots and planters. Najdi lopatku a podkopej se odsud. Já si nepamatuju, kdyma se tady lezlo. Tady někde byl určitě průchod, ale kde je do píči? Oh, nice, ještě jsem našel tohle. Jdi za psem. Pes ví hovno o tom, kde jsme. To prdele, tady přece někde byla cesta, ale kde? Dobrý, je to v pohodě, L3 mi dá tip. Proč nešel ten tip? On mi to nabídnul ten tip a nejde zmáčknout. Aha. Fob's dead ahead. No scars in sight. Well, they're out there. Yeah. Let's keep moving. Gregory, děkuju za 11 měsíců. Mr. Fuky a to dík za 31. Čus, jsem s tebou díl jak s mojí manželkou. LOL. Když si budeš dál sabovat, tak to tak aj zůstane. Ta hra sama rozpoznala, že jsi bez nápovědy. Se mnou. Nemáte tady někde pong? Třeba bych si poupgradit své první zbraně. Policejní auto. Za prvý tam něco budou mít, za druhý zničím policejní majetek. Výhra jako výhra. Hm, tak nic, tak jdem dovnitř, no. Vypadá to, že tady už nic není. Many, they're kids. It's not their fault. Not our fault either. Those deaths are on them. Píča. Počkej, tady je lano, vyhoď mě. Tohle použijem. Manny, see what's up there. On it. Macoch, dík za 28 měsíců. AJ Gale, dík za 2 roky resubu. Fuky, já to dík za 31. Děkuju, děkuju. AJ. Jak jako zasekli. LOL ho málem přehodila přes celou budovu. Jsi nějaký funny dneska, či? Mel, stay with Alice. I'll try to get that door open. Find you two another way in. Cool. Be careful. Ukaž mi ten šplch. Ty masivní borko. Well? Still no sign of scars. Maybe they gave up. You're funny. Nah, I'm optimistic. Že nic tady není, kurva. Nevádem dolů. Long way down. Yeah, it is. No tak co, skáčem, nebo jak? Ha, kurva. Ha. No. Kawabanga! Pojď, dělej. There we go. Čet, z vrchu to nevypadalo, jakože okay, to je tak hluboký, vole. Jsem o tom nevěděl. Jasně, jdu ke dveřím hned. Ťuk, ťuk, kdo tam? Okay, come on, quick. Do piči, to je skříň, kurva. Tu zahoj tu píčovinu. Tak, a pilulky, parádička. To je dobrý boostíček pro mě. Nějaký další upgrade už je. Hnedka jsem u vás, chlapci, co tady ještě máme? Ok, už tady píčovina.
Když jsi krmil psa naposledy? Já žádnýho psa nemám. O, si můžu tady upgradenout tu svoji tyč, aby z ní byla totální. Aby to byla tyč destrukce. Tak, pesán. Musím to přelíst celý. O, vidím Pong. Ta ženská, kdyby dělala revizorku, jak vozí jízdenku a i řidič. Okay. No, tohle je aj na mě moc těžký. Jako sorry, ale tohle to nezvládne ani jeby, rovná se do píči. Sorry. You do okay? Yeah. Crank broke. What now? Abby, look. A hatch. Kurva, takovou vejšku. We're gonna find a way up to the roof. To nikdy nevylezu, jsem línej. Nic. So, glad you hitched a ride with us. Right. Remind me to thank Manny for that one. Počkej, můžu lékárnu? To je dost do hajzlu. Spíš ta věc nezvládnula sílu Abby. Ne asi, Abby nepovolila. Ona doslova urvala tu páku. Come on, you've barely said anything to me since Jackson. I don't know. I guess I was shook by Jackson too. You don't think Joel deserved what he got? I think he deserved worse. I just hail to the king, baby. I just wish I didn't take part in that. I get it. What kind of a person could do that, right? I'm not saying that. Let's see if there's a way to the hatch. Mel, ty si myslíš, že Joel měl dostat takhle přes držku, ale nechtěla u toho být, a.k.a. prostě nechtěla všem to dělat sama, pussy. Já tě hnedka vybustím, ale počkej, nejdřív ty vole, musím upgradeit. Tak, tady to je na hovno. To je jako když Arnold urve dveře od Smartu. To jen debilo. Wolf Expendables. Papalardo, díky za 3 měsíce. Tabu, díky za 13 měsíců. Macochu, díky za 28. Čet, jak pak se dneska bavíte? Jak to vypadá u vás? Půl jedné ráno tady? Jak, hej, čet, jak to vypadá, ha? Jak to vypadá u vás, chlapci? Pohodička, Gucci, pohodový týden, finále června, ha? Klidný fall, guys, nějaký jams, relax noční, Last of Us dvojky, nějaký nový talenty, na který můžete čučet odpoledne a večer, nebo no, večer už jste tady, takže samozřejmě. Jako, po tváři Twitche. Doufám, že za chvíli bude pršet. Jáško, Zine, Jaroslave, chceš na to, aby mi padnul internet, vole. Teď jsem přišel z piva. No jistě. Tak jako v tu chvíli, ty vole, hnedka kvalitní den. To jsem dorazil ze piváska. OK, co já potřebuji? Třeba upgrade pušku. A je super. Přiblížení, ani hovno, dáme si stabilitu. Tak. To je bylo. Ještě mám 56, to už to, takže musím mít pistoli, na pušku už nemám. Tu. Ne, zpětný ráz, stabilita. Největší stabilitu, já neumím mířit. Zpětný ráz, tyho, stejně střílim, akorát to střílim po jednom. Tak. To by bylo. Kamže ji mám vyhodit? Jo. Ty vole. Já mám kus, čet, já mám ještě kus nedojedenýho kebabu z toho, z oběda, teda z odpoledne. Teď mám docela chuť na to, protože jsem nevečeřil. Možná bych si ho mohl dát, baby. What are you doing? Getting us out of here? Okay, just go slow. Ze včerejšího odpoledne, z dnešního odpoledne, pohoda. I'll take your word for it. Ta puška vypadá jak Dragunov. Ne, nevypadá.
Made it. Pojď, pošli mi sem něco. Come on up. Thank you. Co? No, bude vřela ty dveře? Jo. Okay. Getting closer to the hatch. Tohle bych rozflákal. Nejdřív to budu muset ale jumpnout. A nebo že bych si vzal tady žebřík? Tak. Pa. Sleduj, jak to tady položím. Je to pevný jako skála. Přelezeme to a pak se můžeme vrátit. A pak to vezmeme a přitáhneme na druhou stranu. Lodička. Hulala, musím se seznámit s interiérem takovejhlech plachetnic, rozumíš mi? Je to esenciální pro další vývoj příběhu, řekněme. David proti Goliášovi. Ucelená historie partizánského boje. Let's go. Tajné operace, nová větev modernizace. Váš? Ostrost při režimu naslouchání, výroba kudel, umožňuje vyrobit dvě kudly, které umožní okamžité a tiché zabití většiny nepřátel. OMG, to je jako v Last of Us 1. Jsem tak rád, že ty oblíbené věci se vracejí v druhé půlce hry za postavu, kterou nechtěli fanoušci. Oni prostě věděli, no. Tak, kudlička. Jasný, proč ne, upgradeu si zrovna i tu tyč, ať to bolí. Now what? No teď vezmi ten žebřík a jdem ho dát na druhou stranu, ne ty vole? Podlaha je láva. Ragnarsone, dík za ty 4, ječmínku dík za 33. Už byl sex? Držte piču furt s tím sexem, kurva, fix vole. Přece si vyhonit, kurva. To má furt do prdele poslouchat. Okay, that's promising. Jak to jako vypadá s tím, někam se odsud do prdele dostanu? Kam to mám dát? Hail to the king, baby. Hmm? Musíš vzít to lano? Jaký lano? No tady je lano, a co jako s ním? To nedám semhle. Now what? We've got that rope here. Ty vole, tady je, no jo, jasný. Tak, to bylo easy, teď je otázka, jak se mi dostane ona chytnice. Aha, ona už to je, to pohoda, ty vole. Těhotná leze normálně, leze skoro stejně rychle jako já, co ti jebe. Tak se dostaneme akorát na další střechu. Leze rychlejš, protože jsou na to dvě. Ha! Manny, be right down. Okay. Look, fob, sweet fob. Četá, nevím, ale jako v Death Strandingu, ty vole, jsem rozhodně nelezl rychlejš. Vlastně ani nechodil. Vlastně ani neběhal. Vlastně jako ani se neplazil, vlastně ani... Kurva nic v Death Strandingu se vlastně nedělalo rychle, teď když si jako na to vzpomínám. I could never do the surgery stuff you do. Be too freaked out about fucking it up. You think I don't feel the same way? Oh,
for what it's worth. My dad always said you were his best student. He did? Oh. He always said he was an idiot. Come on. Dobrý, kudy má se odsud teď máme dostat? O, dobrý, tady je obrovský žebřík, pohodička. Konečně má LGBT tak opodstatnění. Co? Však ty vole. Půlka za Ellie už skončila. Teďko už je pozdě. Alice. Ooh, good girl. About time you two caught up. Been quiet out here. Ve srovnání s Českou poštou si ty balíky doručoval docela bleskově. Shit. That's true. That's pretty true. Tady nic, nějaký barák tu musí být na vykradení, potřebuju loot, Josh. Je tady velký hovno, že? Ne, dobrý, tady nůžky, izolepa, to, co potřebuje každý zdravý muž nebo žena na přežití. Oh yeah? Which drink? Which movie? Strong questions. Jdeme tudy, má akorát, že to mají zabarikádovaný, ale já najdu jedno jediný okno, který půjde rozjebat a vlezu tam. Oh, I love that one. And drink? My mezcal from the party last week. Excuse me? You mean our mezcal? I'll save some for you. Už dokecejte, já to potřebuji rozjebat. If I wasn't so pregnant and on the run. Tak. Kdo tady vařil? Marto, s koncem příměří je příliš riskantní setkávat se tady. Zízvenci zapalují celou tuto oblast jako šváby. Všechny svoje zásoby už jsem vybral, ale tvoje zbraně jsem nechal v trezoru, kdybys cokoliv potřebovala, až sem dorazíš. Říkal jsem si, že zízvenci se jich ani nedotknou, když jsou pro ně i trezory starosvětský. Magoři hovatský. Brzy na viděnou a opatruj se. Paul. PS, kombinace k trezoru je pořád velká výhra. Če, co je velká výhra? Indiana. Co je velká výhra? A kde je ten skurvený trezor? Tadyhle je velká výhra. Big game určitě. To je ono. 8-15-2012. Takže to bude 8-15-12. Stopro. Stopro. Akorát, kde je ten trezor, ty vole? Stokádu, no je velká výhra. Povídej mi o tom. 8-15-12, ale kde je ten trezor? Anything good? There might be a gun cache around here. A je. Do piče. Já nechci jít tudy, má, já chci jít najít ten trezor, ty vole. Tady to někde musí přece být, já si to pamatuju, že to tady bylo. Ale nevím, jestli to je někde v tom baráku, nebo... Tam je, choď z boku. Kde je z boku? Nic není už. Proč běží tak pomalu, kurva, i když držím sprint, už? Z druhé strany, jak šel Manny. Jde to tady, jo? Já se bojím jenom, že se tady aktivuje skript, to už se nebudu moc vrátit. Ty čuráku. No jo, tady si smlsnu. Kolik to bylo? 8 15. Do piče.
To jest to cvaklo. Tady to 100% to. Mám to. Chlapci. Nepotřebuju žádný nápovědy. Vyloženě nepotřebuju žádný nápovědy, co to kurva je. I like all of this. Ty pičo! To je ta skurvená sportovní puška, ne? Ty vole, lovecká pistole, no jo, já jsem úplně zapomněl, že je tady tahle mrtka. Ty vole. Tak s tou si ještě pořádně pohraju. S jedním uchem, easy, přesně tak. Easy life, easy game. Mám svoji vylepšenou už, jsem měl zjít tohle a pak až to upgradeovat. Jdem tady udělat tady tlumič. Ta lovecká puška jako dokáže urvat vlastně hlavu, je víceméně jedním výstřelem, to je strašná prasárna. To je fakt jako magnum sračka. Já se musím dohýlovat, protože mám akorát půl HP, baby. To je, hele, tu pistoli, tu loveckou pušku, já ji nebudu schválně používat. We'll follow the tracks. That'll get us. Tu si prostě nechám jako zásobu a nebudu ji vůbec používat za celý playthrough. I know. Keep your eyes open. Any way over that wall? Not that I can see. Shh. Quiet. Kdyby Hednedrick hodil velký dono, tak se Vojtěchovou uzdraví. No, to byl vozíčkář. To je celkem jasné. Já bych měl dát první ránu s tou loveckou pistolí, jen tak. Jenom for the lulz, takzvaně. Kde je ten píčus? To jsou moji kuci. Mozgy jich za 5 darovaných sabošů, děkuju tím, ty magore. Děkuju za obdarovávačku. Pa, pa, pa. Action is coming. Action is coming. Sleduji, jakou ránu dostane, jo? Jak se dneska máme? Ho, ho, ho. Ty vole, double kill, co mě poser, já je prostřelil. Ty pičo, to se povedlo, lol. Co je, kurva? Aha. Polib mi prdel. Pesané, běž. Jak já tu hru nesnáším, když hraješ za tu tlustou svini? Na Sofas 2 hraješ nějakou část za tlustou postavu. Že já jsem si jako, jestli myslíš jako stoprocentně jistý, že má nižší procento tělesného tuku než ty, a to je jako třeba tak trojnásobně minimálně. Jdou ty hlavy, to žeru, baby. Je konečně zbraň, kurva. Ty svině, co to jako bylo, píkni to. Jelej, ukáž se mi ještě, ne? A hodláš chcípnout? Máme nějaká odolna. Tak, tamhle se schovává debílek. Hovno. Co, aha, toho tam není? Neje? No nic, čas na healovačku. Kurva, tak co, jako mám vzít tu pistoli a prostě ho poslat do prdele?
Kurva, ona to svapnula na tu klasičku, no nic, no. Už je v píči. Tak jo, tak jo, tak jo. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, udělej to. Tohle náskrz, náskrz, baby. Dobrý. Potřebuji víc nábojů, kurva, nějak jsem se tady vyšťavil. Holy shit. That it? I don't see any more. On me. Let's go. Jak to, že nechtějí používat ty to, jak to, že nechtějí používat trezory, tyhle ty borci, že jsou na ně moc moderní a tudíž se jich zřekli, ale mají problém používat moderní pušky. Myslím, že používají jenom ty, že používají jenom luky a šípy. Půjdeme tu dýma, nebo je něco v tom vagónu? Asi ne, že? To už byl otevřený. Kamaráde, teď jsem koukal na Doctor Strange 2 a je to hustý, 9,5 z 10. Marvel to opět dokázal, mi chceš jakoby říct? Prostě, hele, já jsem nečekal jsem nic jiného, ještě jsem to neviděl, ale ty píču. Musím říct, že Marvel, kde to je opravdu hororový, tak na to jsem opravdu čekal. Tady byl jeden lehký jumpscare v tunelu, rovná se, to byl full blown první Marvel horror film. Through here. Damn it. Pičo, mě odhalili automaticky, já nemůžu ani nic dělat. No nic, čas na potroleníčko prvního příchozího. Podle mě zajebě máš lepší auto aim, ty vole. Ty kudlo, co to bylo. Dobrý, blbec brokovici je v piči. Meni, však jí máš vedle sebe, jebeti. O, kurva. Rychle sežeru brambůrky. Ona snědla ty chipsy během fightu. To rychlý jezení očividně je fakt super. To ukázala na tom buritu a jede dál. Ona tam poslala jak rybák na tom emotikonu, prostě. Oh shit, very pogozní. Prdele. Tak, kurva. Jsou tu pusy. Pojďte nás zachránit, prosím. Kavalérie dorazila. Sam ti čupko! Líbí se ti to? Tak. I love you guys. I'm gonna name all my children after you. Take kokot. Glad you guys are around. Tady je bitcoinový automat. No nic, tady už asi loot nebude, předpokládám. Ještě tady má být akorát vystřílenička. Hodný pejsek, kdo je hodný pejsek? Proč ji teď nemůžu pohladit? Fuck, man, you okay? I survived this. Got you. Hey, let me see your hand. We're in. What the fuck, tady se nespí? V jednu ráno, no. To už je normální doba, kdy já už dávno kruku, abych byl produktivní člen společnosti další den. That's true, that's pretty true. Ah, vlf základna. Já jdu chcát. We're almost there. Open the gates. Let him through. No. What? Look back. Squeeze this as hard as you can, okay? Holy shit. I didn't even feel it. Hey, we got two.
Okay, he's got a gunshot wound to the hand. Hey. You did all right back there. It was almost a compliment. Go get help. Stay, Alice. Come on, it's this way. Sit. That was a lot of blood, right? She shouldn't be out. She'll be okay. Out here. Hey, come on, girl. This is Alice. Come on, Alice. Good girl. Thank you. These new recruits, I don't trust them. Thanks again, guys. Hey, Manny, hold up. You're top dogs. You know what's going on? What do you mean? Station. 3 days, nothing coming out of the pipe. Man, you should be thanking us for doing so much. Let's go. All right, thanks, Ben. Čas na dostaveníčko se šéfem. Kurva se jde dovnitř do hajzlu. Vždycky je checkpoint. Moje máma vypadá jako Abby. Píču. To bych nechtěl dostat za racha. Checking in. Hey, you two. What you got for us? No assignment. Just says report to Isaac. Both of us? Yeah. Isaac, no jo. Vůbec zapomněl ten střed ještě těch dvou skupin, těch líderů. We should make sure Mel's okay first. Co pak se tady děje? Briefing, to mě nezajímá. Hey. Hey, amiga. Oh shit, ty můžeš ukrást součástky. Sorry chlapci, potřebuji tu munici, potřebuji ty součástky, mine now. Ty pičo, paráda, dík chlapci. Abby, heard someone had to save your ass for once. Yeah, I mean, one time. Nechci ti krást iluze, ale v apokalypse by žena jako Abby byla snem každého muže. Já ti nechci krást iluze, ale Abby je už mým snem doslova teď. Tady je ta borka, co paří Hotline Miami. Ty vole, ta lovecká pistole má upgrade na poškození, děláš si ze mě píču. To může dávat ještě větší damage. Plus 25%, tím zabiješ každýho, ty vole, ne? Prostě na střelu, klidně aj do nohy, to prostě urve celou nohu. No, nějak málo součástek do prdela, tak to je první věc, no. Pětný ráz. Boom, to je blouter na dvě rány. Fucking sweet. Jednou jsem prcal holku, co vypadala jako je, by měla poštěváka jak malýho ptáka. Ženský by takhle neměli cvičit lůl. Tak aspoň ho nemusíš ho dlouho hledat, ne? Yeah. Heard about your ambush. Where'd they hit you? Right around here. Near the warehouses. Oh, shit. They keep slipping past our lines. Hey, you know where Isaac is? He was here a few minutes ago. Okay, thanks. We'll look around. Představ si, že tohle je tvoje borka, jdete do restaurace, ty si objednáš a číšník ti přinese špatný jídlo a tahle tvoje holka si ho vezme stranou a vysvětlí mu to. Looks pretty bad, huh, Doc? How'd this happen? I've seen stuff in the football still. Čau, čau, hele, jestli tady máte prášky, odevzdáváme, OK? Všichni. Hey, man. Feeling better? Pain meds are kicking in, so... Yeah. Hang in there. How's the hand? Well, I'm gonna keep most of my fingers. Redbox je jich za roční a Johnny jich za kilo čočů, tak se nesklámáme. Could've been much worse, though. Oh, dobrý. Speak of the devil. Hey, guys. How you doing, Melon? Just a few more
to mě posero na sebe Mel, ale on jí říká Melounku. Tady fotr prostě ty vole Abby říká prostě Ebino. Kámo, já. Jsem takhle blízko. Don't move. Scéna na té lodi mě zlomí, a i po druhý, já to úplně cítím. Nora, have you had a chance to relax? Samé roztomilé přezdívky? Ne, asi. Chvíle roztomilé přezdívky by se měly uchytit i tady. Třeba Jaroslav mi bude na příští dovolené říkat Vojtík a já mu budu říkat taky roztomilé, třeba skurvený retard, ne? Já jsem ti říkal, ať na tu hotelovou ledničku nesáš! Mají to předražený. I need to show you guys something. What is it? Follow me. Oh my god. Are these all ours? Yeah. To je jenom od Ellie, ne? To je doslova jenom od Ellie, ne? You can't tell Mel, all right? Nora. Just not yet. Come here. Who's in that body bag? Holy shit, it's Danny. Já nevím, kdo je Danny, takže... To si jako myslíš, že to pamatuješ po 8 hodinách hry. Where's Ellen? I don't know. A few days back, there were... some scar sightings out by the marina. Danny and Owen were sent on a sweep. Mě bolí zubek svině, ani prášky nezabírá, je zubař mě objednal až na pátek, nemáte někdo nějaký triky? Prej až na pátek, ty píčo. Jsou lidi, co bolej zuby a zubař je objedná na pátek. Asi tak v říjnu. Isaac talked with him until he passed, but as far as I can tell, there's no units going back that way. So what about Owen? Did you ask Isaac what happened? Yeah, I tried. But he gave me that fucking look and then he told me to keep quiet about it. Which means you can't say shit. Owen's a big boy. I'm sure he's fine. Where is Isaac? I'll be discreet. Last I heard, he was in the apartments. Okay, I'm gonna go check up on Mel, so... Let me know what you guys find out. Yeah. Owen je v pohodě. Není mu nic. Why the hell hasn't Isaac set on a search party for Owen? Maybe he hasn't, just didn't tell Nora. I fucking hope so. We're looking for Isaac. He's inside. Going in. Thank you. Damn, look who it is. Sup, fellas? Sup, fellas? Zkus, ne, nějaký prášky? Ty vole, mince. Whatever, big shot. Jižní Karolína. Proč je to v češtině? See you around. Isaacu. Trvalo to 3 dny, ale konečně jsem z čísla 74 něco dostal. Jestli říká pravdu, tak to vypadá, že nejlepší variantou bude jižní břeh. Vyznačil jsem ti to na mapě a nechal v apartmá. Měli bychom tam co nejdřív vyslat zvědy, ať to prověří. Pořád mám ale pocit, že něco skrývá, tak mi s ním dej ještě pár dní. To je v Ostravě nákupní centrum, ne? OC Karolína. Jo, to je reference, ta je stamince od tamtud. To byl turista až CZ. After our morning. I wouldn't mind a few minutes with these guys. I hear that. Tyhle chlapce bych si vzal do parády. Hey, Abby. We need to go up. Isaac's in there. Oh. Co posloucháš za banger? Poděl se. Do you know if he'll be long? Said again when you two arrive. Come on. Kdyby si to sebral z OC Karolina, tak je to piko a ne mince. Yes.
stěžuju si. Sir, Abby and Manny are here. Don't let him fall asleep. Yes, sir. Let's go up. You ran into some trouble? No losses on our side. Just some minor injuries. Can't say the same for them. Wish I was hearing more of that. Never seen the base this packed. And give it another day. Still waiting on some units. What's going on, boss? Small skirmishes. Can't keep going like this. Then what? We could try another truce. But how long before some asshole on their side or our side unravels the whole thing? No. It has to be all of them. Sir, we'd try attacking their island. Not like this. Not with everyone. There's a big storm a few days out. We're gonna use it to mask our approach. You two are gonna lead the first wave. Pick your squads, start prepping. I want Owen. When are he and Danny getting back? Talk, Nora. No secrets between the Salt Lake crew, huh? Is someone okay? As far as I know. Then why didn't you send a search party after him? He shot Danny. Apparently to protect some scar. It's bullshit. Excuse me? That's not Owen. You got it wrong. You're saying Danny used his last breath to lie to me? Sir, people hear that story. Owen's dead. Anyone who finds him, they'll gun him down for sport. Then I suggest you all stop gossiping about it. Let me go after him. I'll walk him back in. We'll get to the bottom. No. You said yourself the storm's a few No. days. We've only got one shot at this. And this is bigger than any of us. Definitely bigger than Owen. And it keeps getting bigger, Dad, because Jesus Christ. If he turns up, then fine. I'll give him the benefit of the doubt. And we'll get to the bottom of it. I need you, Abby. Yeah? Yeah. I get it. Good. Look over the plans and go through your roster. Grab some food. We'll talk later. No way Owen killed Danny over some scar, right? What? No. Abby, don't. I'll be back by morning. You just gotta cover me till then. Isaac will kick your ass. Not before the assault. You heard him, he needs me. If Owen's out there, how the hell are you going to find him? I know where he'll go. Stop it. I'm gonna
gonna kill you. What? Ah, shit. Seriously, stop it. All right. Why don't you come on over and enjoy this view with me, then? It's great. It's the best. Oh. Come on. We made it all the way up here just so you could wimp out on the last two steps. Yeah. Yes, deal was to get up here, so. All right, here's what's gonna happen. You're gonna get your ass over here, sit on the edge, or you can go down here on the kid seat. And look at this view with me. We can't miss training. Really? Not even just for one night? Nope. Do you want to talk about it? It's getting late. Yeah. Okay. Don't. Do not. It is too high. Oh, my God. Oh. You know, I don't think I can live like this anymore, Abby. Owen, I'm serious. I will break up with you. Owen. I always loved you. Don't! Owen! No to je debil, tak to jsem neviděl. Abby! I'm down here, you asshole. You jumped? And I missed it? Te kokot. I thought you drowned. And you came to my rescue? No. I came to make sure you drowned. I found something pretty awesome. What? I think you're gonna have to follow me to see it. Ty vole, doufám, že nenašel nějakou jachtu. Kdyby našel nějakou jachtu. Owen, we have to go back. We will. Tak mám obavy, moji chlapci. Velký obavy. You keep showing up late to everything, it'll seem disrespectful. What are they gonna do? Kick out a bunch of displaced fireflies who have nowhere else to go? Maybe. I don't want to find out. Just come see this thing. To není v téhle části, to není ve flashbacku toho, na co vy čekáte, chápete? Ty až v současnosti máte ještě chvíli času. Jste safe zatím. Ale ne na dlouho, ok? Ne na dlouho. What is this place? I don't know. You gonna keep going? Fuck yeah. Co když tam bude žralok? Nebo mořský divočáci, nic takového neexistuje, čet. This place is crazy. I think it's like one of those zoos, but for fish. Zoo pro ryby. To je idiot. I saw this seal the other day. It was covered in spots. They don't have spots, they're brown. Já to chápu. No. Za Ellie jsi měl tu část, kde byl flashback a šel jsi s Joelem za dinosaurama. Tak teďko máš flashback a jdeš do akvária. The Fish Mouli dovolenkový resort. Hovno, neříkej mi, že to nezdvíhne sama, vole. To je pěkná píčovina. God.
is this place? Well, clearly this is some sort of theater, but for fish. To je takový kokot. On řekne nás na konci všeho, že to je pro ryby. Are you a rooster? What? I'm a wolf. That's my wolf howl. Here they come to kill the rooster. Yeah, love this idiot. So, I mean, what's that say about you? Prosím, běž pryč od té lodě. Part of the show? No, looks like somebody turned us into a... Běž pryč od té lodě. Wowie. Takový útulný místečko, tady bych asi jako zvládl možná chvilku bejt. There's some kids close. Bet a family came through. Look at these drawings. I wonder what happened to him. To jaký mají zuby, ty kurevský creepy. Yeah, or it got killed by scars. Such an optimist. Myslím, že můžeme vypadnout, jo? Na tohle to ještě není čas. Nepředbíhejme, chlapci. All right. Enough of this boat. To je průměrná britská rodinka. You think there's more to see? Of course. Let's go. Of course. Odevzdej se rytmu vln, udělej, co musíš. Seru na to. Čet, je jedna ráno, v kolik jdeme chrápat? Vykoukám na nějaký Risa Berina, myslím si, že jako dle toho, co tady vidím. Myslím, že dneska tady máme... Dneska bych šel spát trošku dřív. Teraz. Pojďme dál. Ideálně po nejlepší sex scéně. Heh! Get me up there. Yep. Here. Okay. Holy shit. Look at you. Hello. Yeah, right. Neflirtujte tady, jo. Můžeme si vybrat jakoukoliv hru do 60 euro? Ne, musí to být Steam Summer Sales. Jestli to bylo za Fall Guys. Jestli to byla točka, tak tam... Jestli to je točka, tak tam to jsou klasický pravidla. Oh my god. You don't see that every day. To není opravdová ryba. Co zajíbilo k sebrání? To je propagační materiál? Ty pičo, to jsou holky z... To jsou holky z H2O. Nejlepší výlet života. Penny na rozlučka 2013. Ťuk, ťuk. Kdo tam? Penny na rozlučka. It's a tank in the floor. Can you imagine this place filled with people? Kids laughing, running around. Different world, right? Jsi ty moje ústřice, to teda je, no. Ty král, ty můžeš jít tady normálně do huby žraloka. We have to come back here with the others. That's good, yeah. Get them to break the rules too. You don't think it's worth it? Let's see how much trouble we're in when we get back. Ha, you love it. Shut the fuck up, Owene. Oh, oh. Někdo si tady schrupnul. I think this is our boat, captain. Shit. Tati, beru Maxe pryč odsuď. Nemůže strávit celý život v tomhle rozpadném baráku. Jen by na sebe vzal všechny tvoje slabiny. Když vojáci zabili mámu, jen tak si tam stál. Jako zbabělec. Co to pro něj mohlo být za příklad?
měl se rozzuřit. Měl si jim ublížit víc, než oni ublížili jí. Chci, aby Max viděl, jak to vypadá, když jsou lidi odhodlaní postavit se za to, co chtějí. Když jsou odhodlaní udělat něco se svým životem. Svět je krutej a je na nás, abychom to změnili. Jenom v oslabení dokážu vstřebat svou skutečnou sílu. Třeba se jednoho dne vrátíme. A jestli jo, tak doufám, že nebudeš ještě pořád sedět v tom svým posraném křesle. Hail to the king, baby. No. Jeez. Well, on the bright side, family's keys. What is wrong with you? He's a skeleton. He doesn't need them. I just don't understand how anybody willingly joins the Scars. Why not? Because they're an insane cult. That's why. In the QZs, people would refer to the Fireflies as terrorists. Fanatics. We were naive. We weren't fanatical. Skutku. Je chválihodné, že máš úctu ke svým otci, ale musíš pochopit, že se tě snaží řídit. Chce, aby se pořád cítil jako dítě, protože on sám se bojí chovat jako chlap. Zasloužíš si být obklopený komunitou, která se dokáže postarat o lidi se silným duchem, jako si ty. U Max se to platí dvojnásob. Je snadno ovlivnitelný. Jestli ti na bratrovi záleží, musíš ho dostat pryč dřív, než si osvojí všechny slabiny vašeho otce. Za 5 dní budeme míjet vaše akvárium. Jestli se k nám chcete připojit, zapalte na molu pochodeň a my zastavíme nedaleko. Nechť vás vede. Takový příjemný nábor do sekty. Ani tě neunesou v dodávce a nedají tě na ostrov Žereda Leta nebo něco takovýho. Víceméně ti pošlou krásný invitational dopis. Což ten otec byl vozíčkář, ty vole, takže prostě to musel prosedět, Děti, jestli tohle najdete, rád bych řekl, že vám nic nevyčítám. Serafiti mají vymyšlenou dokonalou pohádku. Chápu, proč jste si mysleli, že vám bude líp s nimi. Na lodi je jídlo a voda, vezměte si ji a odplujte odsud. Vím, že jsem se až moc o všechno staral, jen jsem ale chtěl, abyste byli v bezpečí a doufám, že to pochopíte. Nenašel jsem žádný antibiotika. Chci, abyste věděli, jak jsem vás oba miloval. Ricky, dávej pozor na Maxe. Dlužíš mu to. I think it's the same family from the boat. That'd be my guess, yeah. Maxův place. Maxovo. Slukary zík ze 4, obyčí jík ze 22. Děkuju ti, kamaráde. This one? Nope. How about... Got it. Painting this must have taken forever. To co tam dělá? Oceán na dosah ruky. No. Don't tell me you want to go down there. Come on. Owen. Last thing. I promise. Ty vole, nemůžete být ale dva na žebříku do prdele. Just, don't look down. Just go. You're good. Pohni do hajzlu. Look at these. What are those? I mean, he's a scar. Maybe you have. Jesus, I sure hope not. Whoa. Get on in here. Wow. Yeah. See that? Told you they were spotted. Yeah, yeah.
upside down? No. Is it this? It's this, isn't it? You are disgusted by it. Come on, Ab. I'm sorry. Don't be sorry. Talk to me. I know all the leads have dried up, but the Joel's still out there, you know? I know. What can I do? Let's go back. We can still make training. Go ahead. What about you? I'm gonna hang out with the SEALs for a little while. I'm sorry. I told you already. Don't be sorry. What if Owen's somewhere else? He's there. Let's get off the roof before someone sees us. Can I talk you out of this? No. We don't know what happened. I gotta find him. I mean, if he really killed Danny... Fuck Danny. I'm jealous Owen got to shoot him before I did. Whoa, Abby. Nasrát na Dannyho, ty vole, však ho nezabil on. Ještě vůbec nevíš, komu, na koho žárlíš. I do appreciate you helping me sneak out like this. How are you getting to the quarry? The highway? Can't. Too many patrols. My way or the highway. I'll rough it. Aquarium's due west of here. Keep following the sun, right? I'm coming with you. To vole, tak geniální, stačí prostě za sluncem. To mě vůbec nenapadlo. Další PlayStationový ovladač u televize. To je shameless propagace. Owen čeká na lodi. To je v pohodě, chat. Hele, oni se neviděli nějakou dobu, chápeš to? Ona mu určitě bude chtít něco to. My se to budeme muset vyříkat. Podle mě na něj bude pěkně nasraná. Takže mu to tam spočítá, jen co dorazí. To nebude žádná, ty vole, romantiárna. To bude tvrdý zúčtování. To, co jsem to kurva našel za Juicera. Did you know someone's squatting here? Co bych tady dělal, lootu, ne? Můj muži, má lásko, no. Když jsem s tebou, uniká mi celý svět. Spanish in my ear? Chci znovu kusit spalující žár hey, našich... That's private. Oh my god, this is your place? How many sex tens do you have in this QZ? ¿Qué? Perdón, no hablo inglés. No hablo inglés? Co? Já jsem to nestihl dočíst. Ty vole, to je jeho sex dungeon a já jsem si ani nestihl přečíst, jaký homo balady tady píše. Restartní celou hru. Měl bych restartovat kapitolu a přečíst to celý. Měl bych si ho screenshotnout z klipu a přečíst to. Thanks. For this? Yeah, and other stuff, you know. You're a good friend. Come on, Abs. No, I can't handle all this emotion. Missile legendary text. Tento text mohl být tak neuvěřitelně nacpaný lorem. Looks clear. Come on. Restartuj celou kariéru. A to jako proč? All right. Wish me luck.
When you find him, don't hit him too hard. I'll do my best. Profis. Put yourself out there. See ya. Esenciální vědění bylo ztraceno, jdu si nacpat koule do větráku, do svěráku, to je píčus. Tady máme zavříno. Ale v Shinasaki obchodě, kde si mohu dát jedný kung pao, mají otevříno. No, klasicky Asiati mi kryjou záda, ty vole, a nechali mi tady aj suroviny. To jsou true homies. Já jdu narvat koule do svěráka, dobré, četo. Chápu, jako, hele, je půl druhý do piči, ale nemusíte se tady předvádět, vy opice zasraný. Oboje, střílí se tam. Tak to je v klidu, když se střílí, tak to jsou lidi. U nich nemám žádný výčitky, když je vyvraždím. Jiný Luťando ještě v backrooms této šinské restaurace. Ty vole, tady je normálně to, jo. Paráda. Urban Warrior. Zblízka a osobně. Ty bič. Tadyhle si je zápisek pana Wonga. Přátelé, odpusťte mi, já zklamal. Při útěku před jednotkou vlků jsem nalazil na skupinu démonů. Zaskočili mě z milostí plolotkyně ladějí zemlu, než bych nechal tu zludnost zvládnout mé smysly. Víc než dindy teď vidím správnost našeho přístupu a zvrácenost vlků. Zemřu šťastně a svědomím, že jsem sehrál alespoň malou roli v očištění našeho druhu a obnově našeho světa. Pokud mě najdete, odevzdejte mne plamenu a proneste nad mými ostatky její slovo. Henry. Ty vole, Henry v mafii definitivně neměl jako úplně dobrý vztahy s Asiatama, no. Ty vole, oni tady mají aj prádelnu. Co tady dělají ty gejší? Já jdu do City Walk na šitý kůře. Tales of the King, baby. To bude až tunel do Číny. To v těch prádelnech bývá, no. Já nemám jednu lékárnu, to mě poser. Mám málo pilulí. Každopádně, zblízka osobně. Po zabití nepřítele úderem bude váš další útok zblízka provedený v krátký navazující domě rovněž úderem. Údery jsou vysoce účinné. Jo, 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 jasný. Když dáš jebu jednomu, kde je stunt, tak další je taky, kdyby byl stunt. Taky hezký řetězeníčko. Další zasraná kolektibl mince. Severní Dakota. Místo toho, abych si mohl upgradenout sebe nebo kvéry, tak tady budu sbírat zasraný státy. Kam jsem to dopracoval? To co kurva na mě vlezlo? Tak. Uklizí, no. Že jsem měl tu upgradenutou pálečku. Ty jsi severní Lakota? Jo, to jsem. Pills here. Doufám, že si Vojta během scény na lodi sundá triko. Co jsem? What are you fucking gay? Byl Demogorgon. Last of Us lore byl celou dobu skrytá reference na populární exkluzivní Netflix sérii Podivné věci.
Co je ještě dobrýho? Zadržený dech, HPčka, remanci byl ostřejší, si dám tu druhou ránu. Výroba lepších zdravotních souprav, jo, to léčí za víc potom, to je cáku. Meishi Gaiju. Tyve, tady někde je dvouhlavňovka, pak ne, zajeby. Si tak říkám. Že to je teprve kurva slast. Že ona má klasicky ty nejlepší zbraně. Pohodě, ještě mám dost místa. Meishi Gaiju. Potřebuješ někoho silného, aby tě prostě vedl dál. Poslední kontrolní bod, méně než jedna minuta, tak to bych řekl, že pohoda. Thank you.